Takže dobrý den, další díl nového skamu. A já jsem tady přiběhl do té další vesnice osady. Minulý díl jsem končil tady na této křižovatce. Doběhnul jsem sem. A jdu se podívat, co tady mají. Už tady na dálku vidím, že tady stojí auto. No. Tak, akorát se obávám, že možná bude zase bez motoru. A mám bez motoru, už to vidíme na dálku. Už to vidíme na dálku. Už to chutí. Vlastně. Tak odsud normálně utíct. Takhle. Trošku víc. To je něco nejdem zajímavého. Tak. Teď jsem si vzpomněl jenom na takovou. Jednou jsem prostě na internetu našel radu, že když nechcete stloutnout, tak máte jíst pouze zeleninu a pít vodu. Já vám něco předvedu. Momentálně tady mám začínající otravu vitaminem A. To je jenom ze zeleniny. Když jsem si říkal celou dobu, vemte si, kolik jsem snědl zeleniny a k tomu nic jiného. Jaký už začíná mít problém. Už mě to dokonce snižuje rychlost. Jo, takže dokonce už to má na mě nějaký vliv. Jo, tady ale tak nabíhá do plusu. Skill 12%. Jo, to by bylo běhat. Takže bacha na to, že jinou zelenina je taky pitomost. A teď jsem si na to náhodou vzpomněl, že jsem to někde četl. Někdo rozdával rady. A co nás tady ne, tyhle hře ne, na to bacha. No. Tady opravdu musíte jíst jakoby všechno. No. No, sice tady třeba po ovoci můžete mít byli přidávkovaní C-čkem, ale C-čko myslím, že tady vůbec nevadí. No, a mám pocit, že ve skutečnosti C-čko nevadí. Maximálně tady dostanete nějakou kopřivku nebo co? Vyrážku teda, ne kopřivku. Tak, hurá. Jo, další, myslím, že brambory to Ačko nemají. Ježišmarja. Já to vlastně zrovna nechtěl. Má Ačka dost. Je to dobře. Voda, Bčko. No. No, brambory to vždycky taky, ale když se budete cpát tu zeleninou, tak takovou můžete mít problém i tak prostě, jo, bacha na to, nenechat se nachytat. Tak, já tady vezmu, srabácky zalezu dovnitř. Tady jsou zase. Pojď. Máme tam u dveří. Co tam? Tak to tam bude. No. To se mi to líbí. Jsou jeden. Tam byl hubenek někde. Nevím, kde je. Ale je 100% brýle. Ale já musím zahodit, bohužel. Kde tady je? Pojď. Teď mi šla najednu tom páčem. To co je nic, tohle.
třeba bych spíš nový krumpáč, to je tohle. Vitamíny, jo, ty fakt jako nepotřebuju, no, zrovna. Vitamíny tě nepotřebujeme. Abych pouzdro. Pouzdro si nemu. Žádný nemám. Příště by se líbil ten krumpáč. 75 palice rupačic. Tak si asi budu muset aspoň zaběhnout pro tu palici, no. Protože to je na padlečku. Slyšel ještě apko. Tady je zase, nevidím. Dále běží. On trošku nahytuje. Že on běží ještě jeden rok. Či co se mi povedlo. Dobrá. Ještě nakonec vyšlo. Vejce, já si ho sním rovnou. Sice proteinů je dost, ale... Krok si přiblblí. Zbytečný zatím. Myslím, že těch obvazů mám dost. Dveře. No, tak se tady válí třeba dveře, náhradní díly, ale potřebujete k tomuto nářadí a hele. Když těma dveřma si nejsem úplně jistý, teda, ale je to k tomu třeba, no. Tady chrapé. Prošlo. Ale náboje do hantelky, ty se hodí. Ty se velice hodí. Takže zatím máme takový prd. Co můžeme něčím střílet. Jezové, aby za jedna skočím, tak bych se měl zpomalit. My nejsme zrovna rychlá postava. Takže ten útěk ne vždycky zabere. Já mám pomalou postavu, takže se to bude, k tomu musíme dopracovat. Tak, prachy. Jak si myslím, že tady nic moc ani jiného mexického jídlo, ale potřebuji trošku jiný jídlo, než tu zeleninu točit. Mám tady váhloviny. Jiný zrovna nechci. Zrovna tady je semínka. Teda jako zatím jsou tady docela pěkný krávoviny, teda zatím žádná sláva. Tohle, to jsou ty položky, nebo podkolenky teda. To je úplně... Ah. Violi, to si vezmem. Takže to nám za chvíli bude chybět a tou zeleninou už se fakt moc spát teda nemůžu.
Tak 84 hodin. Tuto lékaře, ale tu podívám, nemám čas na to. Moje zobák. Mého pánu hně rovnou. No ještě jeden. No to tudy. Máš tady motor? Dobrý by to, ale ty je spracuj ta hever. Se vlastně to podle mě hází do těm heverem do nějakého toho módu, aby jsme tam mohli nadspat ty části. Jinak ten hever nemá žádný podle mě vůbec význam. Je to jenom přepnutí módu. Tak, můžeš jít někam sem. On tady byl sám, myslím, že jo. Nebyl to. Zase to. Já ti odevřu. Se někdo. Super, já nahoru. Pedny, postřik. Čic, nic. Aspoň ten brousek. Kulatý. Se tady chrápe nějaký. Ty krásu, to je. Žlutu dáme na trojku, žlutu dáme na čtyřku. Já na čtyřku, proto. Já sice ještě proto nemám ani jeden náboj, ale uvidíme. Se občas docela najdou brokády. Tak, čtyři brokády jdou tady. Sakra, ještě tu někdo je. Jak my jsme tady na tom s tím všem. Mám šípy, nemám luk, teda. Mám zbraně, ale se docela hodí. Toho většinou cpu všechny ty ovazy a takovýhle. Tohle. Co? Ten mít auto jako beru, no. Kde jsme si dodělali nějaký obvazy, ještě něco najdem, možná jo. Ježiš, vlade leží. Co
co Lubo chrápe. Tak, tohle má 85. Máme 89, no, tak proč bych to měnil? Tak. Hele. Držek. Víme. Já se toho zkusím udělat trošku víc. Teď si jenom kdyby náhodou. Co tu někdo je? Bňour. Bňour jde rychle dolů. Já nedám šanci se vůbec rozkoukat, protože vrátknu tady hnutý zdi. Řiti. Semínka. Tohle. Grapefruit, myslím, nemá, ale Ačko má a dost. To si moc dovolit nemůžu. No, nemyslete si, tady si můžete utrávit skoro čímkoliv. Jo. No, je, že by vás to jakoby hned zabilo, ale něco vám to provede. Jo. Bráno. Takže skakuju na druhou stranu, víte někdo? Maho. Tady jsem chtěl skočit. Tak. Ty tohle. To jsou ty garáže. Další dveře. Otor, kdyby tu byl. Tak byl by dobrý. Tady. Ale ještě jednou. A vidím sekiru. Že to je ta velká? Jo. Protože kdyby to náhodou nevyšlo, tak kraj sem nedám. Jo, počkej, já mám půzdro. Blbnu. Já mám půzdro. Protože kdyby mi náhodou kleknul ten trumpáč, tak mám aspoň sekiru. takže tu beru. Tady ještě můžeme najít ten hever, byl dobrý, ale bohužel nevím, jestli mi to bude k něčemu, když nemám motor. A teď najdu motor, najdu Glocka. A nebudu mít hever, to mě fakt doprčit, tak už to asi začneme sbírat. Ne. Ale si ty šroubováky mám ještě sbírat. Tady je zatím moc potřeba nebudem. Ale pak přece jenom dojdu do nějaký větší vesnice. Tam se budou hodit teda jako. Ne, že ne. To nic není, co tady. Nic, nechci říct, že to bude něco zajímavého. To se sakra splet. A, krumpáč. Kolik má? 76. Čekej, to já také nepoberu, to je. Myslím, že bych si to vzal všechno. On je velký, on se nevyjde, že jo. A sem. Ale tam se vyjde. Já chvíli budu používat tamhle ten, ještě ho vytluču. Takže tady ho ještě evidentně potřeba budu. A ho tady prostě zahodím. Budu to vysknout. Už jsou tady takhle dva. To je dobrý, dobrá je to. Uf. Neskutečně dobrá to je. To je další hrnec.
Miska, ty jo, takový škody. No, já se svítit, to je, jo. Není motor. Respektive, já si myslím stejný, že motor samotný nikdy moc nebude, no. Teda jedu ještě jedna garáž. Baterka, ty jo. Takže podlice. Podlice, auto není. Musíme pěšky. Mě pochybuji, že tady bude motor. Ale dobrý, aspoň mám ten krumpáč druhý. Někdo ho jete. Prčic. To povedlo to, ne? Oddělil. Pojď. Další na řadu. Ráda. To bylo zvuky. Ráda, paráda. Tak. Co mi moc povedlo. No, pata, myslím, že potřebuje na to zahraničení. Tady všechno, ale to ještě tak hledám, já myslím, že už nic moc, to je. Jo, to nějaký to nářadí. Tak. Ještě tady kousek v tom lese. Tady. Je, ono tady, to je to trošku víc, ale tady je nějaká ta hájvoda, nebo ne, ta lovecká chejda prostě. Takže to vezmu tam. To bylo prase. Jo, prase, nebo tam bylo ještě něco. Zdále jsem viděl dva kusy. Já tady jsem chtěl sebrat huby. Zdále jsem viděl ještě něco teda. Tady lidé myslí, že tam je medvěd. Bylo jenom prase, ale tady ještě huby. Ty jsou jedlí, vím. Takový ty bedly. Ještě jsem se trošku rozhodil, ale někde to musí být. Já už to vidím. Trošku bojem. Měl tu pušku aspoň s těma zásobníkem, ale... To nemůžu najít. No. Tohle mě zajímá. Ale je ještě ta plastová. Ale náboje do brokády, ty se hodí. Tohle nechci. Tam jako... Ještě jeden hadr. Koukám, že jsem to nevyhodil. Tak. Jdeme aspoň tohle. Škoda jinou, ale nemůžu mít jako všechno, no. Dá se svítit, nic není. Tak, já jsem přišel tam, tamtud, musím jít takhle nějak. My jdeme. Sem.
ukáž mapu. Podle mě jsem to namířil správně. Takže nic nevidím. Máme něco. Osed vidím, hele. No. Vidím posed. Vidím tady. Ale to nám stačí. Myslím, že ty žlutý jsou jedlý zrovna, to jsou něco jako lišky. Ale ty oranžový ne právě. Tady tam nějaká ta chajda. Ale pak dozadu je ta další vesnice, kde jsme ještě nebyli. Takže vidíme, co jdeme tady. A další baťoch, ne, on má dole, jo. To ono. Ne, je to fakt další baťoch, to je. No jako, bohužel, no. Jako. To je. My jsme za ten baťoch, jo. Je. Moment. Nějaký problém. Jsem select, jo. Co tady o něj starám, jak bylo miminko, že ho hned někde ztratím, to je... Myslím, že jsem ho nechal v tím minulý chatě, to je... Tady to je... Prostě něco najíst, to je... Asi to bylo houby nejdřív. Šuto, je, to není chajda, jo, tady je chajda vlastně. Jo, tady není. Nějaký náboj. Musím si vzal na 9, tyhle. Mám 45. Tady. Vůbec nevím, to je, co mě čeká. Boty 77. Ne. Mám lepší. Mám boty ještě lepší, takže to nebudu měnit. Dobře, teď netaháme. Oprázdám flašku. Hej, jsem se trošku... Jsem se trošku zmátal. Ale myslím si, že jdu dobře. No teď už si zase úplně stejný jsem, protože... Jo, tamhle je ta vesnice. Jo, mají z něčeho. Já se vidím. Mám všechny ty houby. Tady. Moment. To taky bydlá. A je to bydlá. Tady balíme houby. Tohle myslím právě ne, tady ty oranžový, tak. Myslím, že tu... Ne, úplně nejlepší, ale... Jsme tady. Tak přemýšlím... Co kdybychom něco našli? On to bývá tady takový... Jo, kde? Jo, tady za ten... Nastudula. Myslím, že ještě... Ještě někde byl spawner, ale
Nic nevidím, tak tady asi nic není. Tady máme asi, ne, je tam. Je tam wagon. A má motor. A všechno. A on má všechno. To se nemohl jít hned. To nemá benzín, to je. Ale ani kapku, to je. Krku má. Ale sekirka. Lepší než to, co mám. Tohle tam hoď, tohle tam taky zatím hoď. Tam naháš úplně všechno. Já jsem koukal, jestli tady nenajdeme nějaký benzín. Ještě budu muset běžet zase tady vedle, do té vesnice. A to už není tak strašně daleko, jako to už jako jde. Se nechám aspirin. Všechno zatím zahoď. Můžeš taky. Tohle. Devítka. Zahoď. A to už si dejme tomu necháme. Jo, ono vlastně tady jsme. To je ta křižovatka. To tady takhle oběhli. Takže když se vrátím sem, tak tady na kraji je hned to auto. To má i hever. Je tam benzín. Zajedem. Chci pro ty věci prostě ještě zajedu. Takže to tady začnu nějak vybírat tady z jedné strany. Třeba najdeme benzín. Že nebudu muset tam běžet pro benzín. A jinak cisterna, ta cisterna. Pumpa je tady odsud kousíček, tohle je pumpa. Jenom tady takhle za tím lesíkem. Ale teď akorát do čeho to dát. Nevidím vejce. Já jsou tady. Říš, že nemůžu vyndat. Ale tady občas bývá. Benzín. Kanistříky. Malý. By se teď hodili. No, takže kdybych sem šel rovnou, tak jsme měli už auto, že jo. No. Už jsem tady běžel blbě. Blbým směrem. Tak, teď to tady budu se prolídnout. Poctivě, to je lopatka. Ono to může i v těch vracích vlastně. Zapomněl. Tam bychom akorát dojeli. Tam je v tom autě další kanistr. A auto má nějaký benzín. Takže to můžeme podojit. Takzvaně. A to už bychom měli benzínu dost. Ale další pouzdro. A hezčí. Tam stejně. Ale to nechápu, no. Že mi to tam skočí s tou pistou, ale teď řešit fakt nebudu. Nechci. Tím teda. To mi dřív nešlo, aby jsme to tam dávali s pistou to pouzdro. Hej, druhá je. A výborně. Jdu nahoru. Si někde hnusně zatáhnu. To bude pršet. No. Jako pokud vám to třeba vadí, když hrajete, tak to taky jde samozřejmě změnit. Ale to už jsem si ukazoval, ne? Mění to počasí. To neukazoval. No, toto se vedr a nula je hezky. Myslím si, že maximálka je devítka, což je nějaká šílená bouře. Ale si to můžete změnit. Zas to bude otravovat. Nějak to počasí, myslím, vypnout úplně nejde. Mě napadlo se podívat takhle kolem. Benzín není dokonce
tady. Baterky. Můžeme takhle hodit ještě. To asi podívá také nahoru. Nic není. Tak to tady jdeme proběhnout. Tak už si můžu dovolit sbírat něco jiného, takže tohle byly nějaké splávky. Dobičky, tohle jsem, ne to bylo, tady. Všechny taky trošku do foroty více, boty. Ty vydrží ještě pěkně dlouho. Tak, s tímhle. Taký mýdlo. Teď nevím, jako já samozřejmě do té jaderné elektrárny nepůjdu, nebo to bude hodně dlouho trvat. Já teda trošku postrádám smysl toho objektu. Ona ten zásadní je v tom, že tam najdete nějaký ten uran. Plus nějaký grafen. To je mohle. A že se to dá dobře prodat. Jo, takže tam lezete jakoby kvůli penězům. Ale to nějak jako postrádá tu určitou logiku. Musíte sebou mít ten antiradiační oblek. Ten samozřejmě najdete v těch vojenských bunkrech. Jo, objevily se tam takový jiný skříně, že to musíte odemknout a tam je ten antiradiační oblek. Bacha ty obleky, no totiž do 80%, když vám bude jako klesat durabilita toho obleku, tak on má 100% účinnost. Ale jakmile mu třeba klesne pod 30%, má nulovou účinnost. Takže bacha na to. Samozřejmě každý poškození má za následek snížení účinnosti toho obleku. Takže jako když tam půjdete, a já nevím, jestli tam běhají zombíci, ale myslím si, že jo, že už tam teda jsou. Tak vám to můžou samozřejmě poškodit. Ači, zase jsem majznul, tak mají. Jo, tak on to poškodí a on vlastně ztrácí účinnost. Poměrně dost pak. To si dáme. Takže bacha na to, jinak já jako krom toho, že vám, že za ten materiál dostavíte hodně peněz, tam jako by postrádám smysl. Další věci musíte pak všechno dekontaminovat. Jo. Co v té oblasti bylo zamoření, tak se musí dekontaminovat. Je prostě, nevím, no, prostě je to tak důležitý tam líst. Nevím. Jo, jinak máme auto, takže já vám předvedu, co změnili na těch autech. Jo, jízdní vlastnosti jsou teď úplně. Tady se ne. Šla návštěva, on si tady chrápe. 76 máme lepší. Zase si myslím, že to ještě něco najdu. Zase si tady myslím, že to najdu ten benzín. Ale evidentně ne. Takže to vypadá, že pro něj poběžím. 93 boty tyhle, jo, to sem. To se na chvíli vydrží. Tam je taky nějaký vrak. To už jsem byl, ale ne. Jo. A bohužel oni někam při tomhletom updateu stahovali všechny ty staré auta. S tím, že jakoby budou přidělávat. Ty auta, co jsem jakoby vraceli nebo dávali, tím začali dělat nějaký obrovský problémy.
Takže to z toho všechno vyházeli. A máme tu momentálně, to nevím, jedno nebo dvě auta. No. Takže žádná sláva to tady není. No, já mám pocit, že stále ty golfy nám tady nechali teďkom. A sami uvidíte, že ani ty golfy, nebo že i ty golfy stojí jakoby za starou belu. Jedna, tak počkej, jak tohle už si vemu. Tohle už vyhodíme. Je to. Počkej, chtěl jsem ten benzín, ten fakt asi nedostanu. To mám prostě evidentně smůlu. Tak ještě tady se můžeme. Tady zase někdo je. Zase prásknu do zdi. To je bezva. Je někdo? Ne. Tak těří jsou tady další dveře, ale bylo mi divný, že jsou bílý. Paprika. No, to vlastně taky. Když kliknete pravým, uděláte si z toho semínka. Čo logicky, v té paprice semínka jsou samozřejmě. Jaký šíp se tady válí. Můžete mi to dát nějak, aby to pasovalo k sobě. Noha je zelenýho. Něco. Že jsme bez benzínu, že musím běžet vedle té vesnice. Ten mě trefili šlak, jo. Použiju jí si vemu. Nějaká sranda. No, no tak není, no. Tak to celé děláme, no. Jsme bez benzínu. Tak, ale to není daleko, takže. Takže asi to tady také donesu k tomu autu, ať to se sebou všechno netáhnu. Takže to já nemám benzín. To tam... No to neříkej člověček. Jo. Dobře, no, tak to tam také zase všechno naházím. Sebou všechno netáhnu. Je trošku rychlejší. Mýdlo. Pití jedno. No a jdeme no. Jo, víte, my vždycky jsou ve 100%. Protože jim jenom takhle chybí nějaký díly. Tady tomu toho chybí docela dost. Takže to tady budeme furt někde sbírat. Takže já to tady jdu takhle proběhnout. A si běhneme asi s benzínem, no. Napadá to jenom... Je zase hlad, to je nějaký. Napadá to, že tam budou zase zombáci. Kolik mi zbývá na tom grupáči? 16. To by mohlo stačit. Bylo v tom autě toho dost, myslím i ten hever, ne, že tam je hever, že jo? V tom autě. Ale říbek. Rovnou na houbách. Takzvaný rychlo sbírání hub v běhu. Musíte prolítnout rychle lesem a sbírat co nejvíce.
taková louka. To s tímhle, to mě štěle ty šutry tady. Přesně vypadají ty hřípky, že jo. Ještě jsem se nějak ztratil, ale ne, to jsou ty dráty důvody. To hodně mokrý, tak to už jo. Takže tady u tohohle toho sloupu je ta křižovatka, ale je to tady takhle za tím. Tak bude pak to jezírko. No je hody, nejsou tady. Tohle je určitě nějaká ta chmurka zelená. To myslím kloučce. Ve skupinkách vždycky. Já se bojím, abych zase něčím nepřivotrávil. Ale už je ta vesnice. Tak doufám, že tam to auto bude. Já tady zbouchám hřiba. Na tom sakra, ty kráso. To padá dolů. Za chvíli budeme mít dole kilo. Jo, už tam to spadlo, to Ačko jsme to vyběhali pěkně, takže už můžeme zase nějakou zeleninu zabat. Takže uděláme si takzvaný míchanici, teď si dám vejčko. Míchaný houby s vejcem. No, houby máme, vejce taky, namíchá se to v žaludku, takže míchanice. Moment. Mě říkajte, že je otrávená tohle. Proč jsi zase zapomněl, že oni... Že oni ty houby předělali. Já jsem zapomněl, že ty houby předělali. Se z toho pecnu, to je. A že to neukazuje. Je tu divně. Mám zase nějakou otravu houbama, jo. Ne, dobrý. Tak naštěstí nejsou ty jedovatý tyhle. Úplně zapomněl na to, že oni to překopali. Já to tady musím zase všechno vymátit. Teda. Zase zpátky všichni. Já jsem tady. Ty svině, kde jsi byla? Svině, svině, to ještě budu o těch úder. Svině svinutá tyhle. Takový chcípák. By to aspoň vážilo 100 kilo tyhle. Další. Představila tyhle. Době odhadli tohle. Tady jsou ještě dva. A to tady stojí, jo. Opět, že má v sobě benzín. A to si dojde na tu benzínku, to se sem vrátím. Že tady budu zase zpátky, to. Nebo ještě tohle. To tam nepřekáží. Řiti.
Díky. Tak to, ten pokoj. Kam toho všeho je? To je zase špatně. No to vyžilo, teď jsem otrávený. Tak je to otrávený, to je. No to mělo nějaké napadnout dřív tohle. Blbej. Tady jedna, sedm. Je to C1, tak snad to nebude neštěstí, ne? Takže ty huby vyhoďte. No. Jsem fakt zapomněl na to, že oni to překopali. Počkej, ty dáme do toho, ne? Do baťu, jo. To máme 25, máme benzínu. Tam jo, ten hever nebyl, jo. Určitě ne, jo. Si to asi fakt s něčím platu. No, dobře, tak jdeme. Mizíme odsaď. No ta otrava mě štve teda. Vůbec se mi napadlo se vyblej, když jsem říkal, že je to blbě, tak jsem to měl rovnou vyhodit. A mi to vůbec nenapadlo. Že já mám pocit, že tohle to je bylo, nebo takhle bylo to. Ty huby byly podle latinského názvu na moje kouzek. Jestli v Americe nebo kde to dělají, pro ani kdo jsou tvůrci, to mají jako zajedovatou houbu, to já nevím. Ale normálně byla to funkční kouzek. Nějak to měnili. Z některých, že oni vlastně byli všechny houby jedný tady. A oni pak někteří jako by otrávili, vám bohužel tuhle to otrávili taky. A teď teda nevím, jestli ji přejmenovali, jestli ji předělali, ale je to vlastně jako by jednotá houba, no. Že tady ve skutečnosti bylo jedný úplně všechno. Já nevím, jestli mě to hituje nebo ne. Potřebuji na záchod. Evidentně koukám. Ale to vypadá, že se nám to vrací. Já nic nemám, co? Já měl jsem tam žízeň náhodou. Právě, že vody mám v sobě až šášte. Tak doufám, že tady budou teď zpátky. Teda. Zombáci. Ne, jsem blbě. To jsem vybil i ten hříbek, který je normálně jedlej. No, tak tam asi do sebe bouchneme ty ravioli a bude no.
Co boutal zpátky. Nic nevidím. A jo, už je to vidím. Ach jo. To je strašně hloupý tohle. Já mám staminu zase ty. Vňupé. Když tam obchází to, to ty. Měl být, že tady je. Takže tady měl být ještě jeden. Tady musím rozumít. Tak vy tady předtím nebyli, ale budíš, no. To je nezle. Jsou tam dva, tyhle. Tři, běhou dva, tyhle. Tyhle, tady ještě jedna. Už musíš jít k zemi přesně, tyhle. Všechno na milimetry, kráso. Padni už, kdy pojde. Uf. Tady jsem nechal ten někde. Jo. Nechce střílet zbytečně. Kleklo mi pravý krupač. Dobře, tak ji uklíčeme pažbou. Co na zemi? Ne, to ne. Doufám, že ten hubeň ho mě neuslyší. Tyhle, tam ještě bude po mně zve. Protože tam není nabitý. Já mám náboje vlastně do toho. Chodí to. Že tady održí, no. Uf. Že nejdřív se jdu léčit. Ježiš, to mi nařezali. Blending. Ten druhý. Třetí. Ten zapomněl, že to je 45 a že ty mělou náboje. Ne, ten víc celý přitáhnout. Je. Ještě nějaká tady ještě cervojka. Protože jsem si toho tolik udělal. To. Já jsem si říkal. Je. Tady už jsme koukám na nulách, to je pěkně. Že hladovíme.
Třeba pak dát tu konzervu aspoň. Tak. Bezva. Takže dvojka. Tak. No už si jdu pro vás, hele. Je hajzlové, tady šichtáte. Ale já si vás tady potkám. Vždycky po jednom. Potilo, vlastně. To už padly dva hny, najednou, že? To by to povedlo. Ještě na vás ušetřím náboje. Jeden běží. Už jsem našel tu krabičku s těma nábojema. Tak. Dobrá. Uf. Tak to bylo uf tohle. Ne, mě tak napadlo, jestli... Zombíci jsou zpátky věci, ne no. Takže vy sem přijdete, všude je plno zombíků. Vy si říkáte, tyhle, to mi to nahitovali, ta... Vy si říkáte, dobrý, nikdo tu nebyl. Ono prdlajs. Ono je to vybraný. To už zahoď. Ještě opravíme taky. Peťoch si opravím. Čátek zatím necháme být. Boty nic, tohle nic. Dobrá. Tak. Dobrá. Takže se sem jdeme podívat. Já jsem nechal ten benzín prčit naposled. Já jsem si říkal, že jsem nechal někde tady. Tak to tam jdeme dotankovat. Ale tady je rovnou. Ježiš, tady je ta sekera, proč jsem si ji nevzal? Takže jsem to nevěděl. Tam něco leží nahoře. Boty. Tak, kanister jsem říkal, že tam fláknem. Tak, tohle ten teda fakt nechci. Tak, takže tohle tam všechno vyhážu. Si tady nechám. Ale jsem měl tu brokádu, no, tak jsem možná měl už cílet, ale to odpadlo všechno nesprávně. Tak, metabolismus 92, jo. Tady nic. Tohle už končí. Jdeme najít tu konzervu. Někde tady mám konzervu ravioli. Zapomněl, jak se to otvírá. Otvírá, musím držet v ruce, myslím. Jo, opnem to. Tak, a což jdeme tady. Protože jsme na tom hodně blbě. Kolikrát si kousem do tohle dvakrát. Mohlo stačit. Až. Tam to začne všechno krásně vracet. Tak, co si k tomu dáme? Tady byly někde vejce si dáme. Tohle to si dám. Tady na tom 104. Trošku přesáhli, 110 železo. Nepotřebujeme z toho nic. Dělíme si k tomu jabko. Tohle mi tak ve mně vydrží ty ravioli. A myslím, že asi dojíme úplně celý a bude.
Takže to by mělo být všechno. Jo, no, to už se nám vrací taky. Takže to bylo jenom lehký. Čistý z toho nic nebylo. No. Plus 0,4%. Jo, bude pryč. Bude pryč, tak. Jdeme na to. Já tady předvedu rovnou. Jo. To je standardnou. Tak mělo by to jít takhle. Ty krása, neříkejte mi, že zase tu mají chybu. Nedá se. Ale oni prostě nedají pokoj. Když to, aby se ty dveře otevřely i prostě do toho prostoru, tak tady nějaký balíky slámy. Tam chtěl ukázat, jak se to dá tlačit to auto. No. Tam si všimněte, že ty jízdní vlastnosti, ale to tady... No takhle, tohle se stane, když... Tak, a když se to tlačí, tak ty dveře musíte odevřít. Takhle auto začnete tlačit. On to tady jako docela jede, jo. A vám to řídíte. Takže si to můžete odtlačit vlastně sami. Z toho zase jakoby vystoupíte. Tak, dveře by se měly zavírat, když z toho vylezete. A já vám chci ukázat ty... Co mi tady vadí? Krom toho zvuku teda. Ale pane kneře, tady prostě zatáčím. Ale to vůbec nejde do smyku. Ale vůbec. A vy prostě můžete jet. Jenom dávat směr. Vůbec se o nic nestanáte. A vidíte, jako cesta auto jde úplně jakoby šikmo. Táčí se někde uprostřed má nějaký otočný, já teď za to vezmu, jo, úplně jako, hele. No máš se to otočí. No. Víte, že žádný smyky to nedělá, prostě se to otočí. No a použiju jako takový tu ruční brzdu. No, tak takhle. To ono. Prostě nevím, no tohle já říkám, že je krok zpět. Tak, ale přesto si dávajte obrovskýho majzla. Až to auto nikam pověsíte. Ale hele, jak jsou zpátky majzlové. Jsem vyjel jenom si na nějakou vzdálenost, ale jsou zpátky. Jakmile to auto nikam pověsíte, takzvaně, tak ho nevytlačíte. Protože jediný způsob je tlačení je ten, co jsem vám ukázal. Toho zleva zprava, ještě k tomu zprava, tam musíte mít ty dveře do pochopitelně, ale to je jedno. Tak, já jsem zajedu na tuhle pumpu. Já už jsem to takhle zkoušel. Učíte? Jo, ale na ruční brzdu normálně se rozsvícej ty brzdovky. Jo, bachám to. Takže, co my uděláme? My to tady asi postřílíme. Je někdo bombra? Tamhle je. Tamhle je druhej. Tím samozřejmě nikdo neběží. Počkáme si. Je uklizíno. Zastečně koukám, běží zase někdo. Nebyly dva ty bombři? Já vám měl takový pocit, že byly dva. Co ty píš? Toho mě trefilo, proč?
To on to koupil ten druhej. Kde je ten babón? Tam je. Jsem vzal ten klupáč upočit. Patří, že po mně nikdo neběží, jo. To je jeden. To je druhý. Kde seš? Vy jste tady dva, jo. Musí stačit, ne? Už musí je všechno. Tak. Takže natankujeme a vyjdeme tu bombu. Jsme po jízdní. Hurá. Jo, z kopce to jede, aniž byste museli startovat normálně, to se to rozjede krásně. Tak to je jakoby, jakoby to jediný plus. Jo, co se zase děje? No. Viděli jste to? To je tady nějaký problém zase. Tady je nějaký problém. To bylo blbě. Skládáme krásně. Tak, co tady máš? Zajímavý, jo. Co to auto ale udělalo? Bylo takový divný. Ne, počkej, kde patří sem? Patří sem? Patří sem? Patří sem? Nebo nějaká chyba zase tě. Tak. Upravíme tu pušku. Místovkou, dokonce nám něco zůstane, jak na to koukám. Paráda. Takže jsme natankovali. To nabitý. A to že jo. Takže můžeme vyrazit do světa. No. No pojedem teda. Sám to je jednoduchý. Tak já tady nechci zůstat. Když mám se potřeba na záchod. Teda. Koukám. Mákne tady za autem. No jo. No jo, ta vyhovy, hele, jak nás krásně nakupli. Hladová, určitý mřížka máme. Na prázdný žaludek. Já ale... Tak já musím vypadnout, protože se nechci tady pouštět tu hru. Nechám si tady někde.
Tady myslím kousek odsud je taková malá osada. No, takže tady z toho vyskočím. Děláš. Dobrý. Tak. Tohle dveře byste měli správně zavírat. Nevím, proč taková... Jo, tohle vám předvedu. Páně. Jo, tak byste dveře zavírali tady odsaď. Tak, špatně jo, takhle se zavírají dveře. Tak, přesně. Jo, jenom tak. Na okraj. Takže, tím se tady s vámi dneska asi rozloučím, že konečně máme nějaký auto, takže teď budu řešit ty opravy toho auta a pak to dál. Doufám, že se dostanu někam do města, aby vám ukázal ten bankomat. Takže zatím díky za pozornost, mějte se hezky a naschle.